Krásný den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího day vlogu. Ode dneška až do pátku jsem doma sám, jelikož Kari jela se školou do Prahy na výlet. A jsem zvědavý, co budu dělat, protože teďka vlastně budeme 3 dny od sebe, což nepamatuju si přesně za jak dlouhou dobu, ale za pěkně dlouhou dobu to bude jako nejdíl, co jsme takhle od sebe. No a celkově tenhle ten v uvozovkách volný čas bych chtěl využít na to se tak nějak dát dokupy, zase začít natáčet krásně a pokud možno uklidit byt tak, jak prostě klasický podzimní úklid. Jo. Protože my to máme s Kari tak, že oba dva nesnášíme úklid, jo. Ale já, když už se do toho úklidu dostanu, tak ho dělám pekelně důkladně, jo. Což znamená, že dnešek si tak nějak jako dám na to, abych se hodil do toho režimu, protože zase mám, že jo, rozhozený ten spánkový režim, hru za děs. Jo, teďka máme za 9 minut 3 odpoledne, akorát dojel rohlík s mojí zásobou na další 3 dny. S tím, že jsem šel spát třeba o 8:30 ráno, protože mi nešlo usnout. Možná spíš, že jsem nechtěl spát, nevím. Každopádně můj cíl na následující 3 dny je dneska prostě vypnout všechny device, všechny zařízení, displeje, mobil, telefon, mobil, televizi, prostě všechno vypnout třeba už kolem 11 a fakt prostě jít spát. Pokud to nepůjde, tak si reálně lupnu třeba po 30 minut neospán. Podle mě to vůbec nefunguje, ale tak co už. Takže to je takový jako první předsevzetí. Druhý teda je to zase točit videjka pravidelně. Jo, prostě předtočit si nějaký, předstříhat si nějaký, ať mám prostě zásobu, protože zas a jednou v neděli anebo v pátek jedu zase do Hradce, že jo, protože v pondělí jdu zase na kontrolu k doktorovi. S tím, že buď teda pojedu v neděli, a nebo v pátek, jo, protože v pátek to můžeme udělat tak, že Kari by rovnou z Prahy jela do Hradce a já bych jel. A já bych teda už jel taky v pátek, že jo. Což by bylo super, jenže na druhou stranu, ačkoliv třeba teďka, jak jsme byli v Hradci, tak původně jsem tam chtěl zůstat až do úterý. Nevím, prostě miluju Hradec, miluju to tam a cítím se tam daleko líp než tady. Ale na druhou stranu si říkám, že jestliže se teďka chci hodit fakt už do nějakého režimu, tak myslím si, že kdyby se mi to teďka podařilo za ty 3 dny a pak bych další 4 dny strávil v Hradci, že by mě to zase nějak jako vyhodilo. Jo. Přece jenom ta moje nějaká jako vůle sebekontroly a režimu je u mě nepřítomná v aktuální chvíli. Takže nevím, jak to uděláme. Budu ještě muset dneska s Kari doladit nějak. No tak či onak, plán na dnešek je následující. Teďka půjdu ten rohlík, yes, už zas dojelo papání. Teďka půjdu ten rohlík, teda tady všechen naházet do ledničky. Mám tady jenom 3 tašky dneska. Strongbowy, tady zmrzlinka, papání a tamhle nějaká zeleninka. A kofola, kámo, kofolka. Takže já to teďka půjdu do lednice. No a vzhledem k tomu, že máme 3 odpoledne, tak bych to v aktuální chvíli viděl tak, že se nejdřív úplně jako první vrhnu na video na dnešek. Zas a jednou vůbec nevím, co mám jít natočit. Mohl bych tam zase lupnout souseda, to je taková jistota, ale já nevím, já miluju Hello Neighbor, já to miluju, baví mě to natáčet, baví mě to hrát, baví mě se o to zajímat, ale na druhou stranu mně přijde, že je toho můj kanál v poslední době jako velice přesaturovaný, takže dneska tam mám mrzknout souseda a udělám si nějakým způsobem rozvrh na zase následujících pár dnů, ať vím, co točit, ať vím, co vydávat, ať to je hezky nějak jako proložený, ať tam nejsou prostě jenom Hello Neighbor videa. A jakmile budu mít to video hotový, tak pravděpodobně úklid nechám asi až nějak na zítřek a dneska se spíš zaměřím na to už dostříhat posledních pár zbylejch dayvlogů, abychom už měli dohraný ten skluz, což by bylo naprosto ideální a tak no. Takže já jdu začít nějak fungovat. Jinak hele, mám tady na vás jednu otázku, s kterou pokud byste mi zvládli pomoct, bylo by to fakt super. Já nevím, čím to je, nevím, jestli to je tím mizerným spánkovým režimem, že prostě chodím spát mezi 3. Jako v průměru, dnešek byl fakt jako anomálie, ale v průměru chodím spát nějak mezi 2. až 4. ráno a potom jako se probudím normálně, jo.
Já sice jdu spát takhle pozdě, ale probudím se třeba za 5-6 hodin spánku. Což mám už jako i z dřívěška vypozorovaný, že se cítím daleko, nebo cítil čas minulý, že jsem se vždycky cítil daleko víc fresh, daleko víc vyspalej a pak energicky a vlastně líp jsem fungoval přes den, když jsem spal míň hodin než víc. Jo, dejme tomu, že jsem se třeba cítil daleko líp, pokud jsem naspal jenom 4 hodiny, než když bych naspal třeba 10 hodin. A já se jí takhle probouzím, jo. Třeba dneska, jak říkám, šel jsem spát velice špatně, šel jsem spát o 8:30 ráno. Ale probudil jsem se sám od sebe, bez budíku, bez všeho, asi v 1, ne, o půl jedný. Což znamená, že jsem spal 8:30, teda 9:30, 10:30, 11:30, 4 hodiny jsem naspal a cítil jsem se dobře. Cítil jsem se relativně odpočatej a nebolela mě ani nějak extrémně hlava. No jenže já mám takový problém, že já když se takhle probudím sám od sebe, tak já i když vím, že bych měl vstát, že bych měl dát svůj život dokupy, že mám určitý povinnosti, na který absolutně dlabu, tak prostě já jdu dál spát. No a spal jsem teďka až do 2:30, že jo. Což není nic extrémního, víš co, ze 4 hodin se stalo 6 hodin, což je pořád jako normální spací doba. Ale teďka jsem se, že ho probudil a zase stejná písnička jako každý jiný den. Vstanu, strašně mě duní hlava. Já nevím, jestli to je dehydratací, nebo přespáním, nebo tím špatným spánkovým režimem, ale prostě za posledního třeba čtvrt roku, každý jeden den, co se probudím, tak snad fakt jako za posledního čtvrt roku možná byl jeden nebo dva dny, kdy jsem se vážně probudil, prostě jsem šel fungovat. Jo, jinak vždycky já prostě vstanu, nebo takhle, nevstanu, já se probudím a jdu spát dál. Takže já se třeba probudím super duper odpočatej, hezky brzo třeba v 9 ráno, ale řeknu si, ty vole, teď já můžu spát, jsem pán svýho času a spím třeba do 2. A pak mě je zle, nic nestíhám, jsem demotivovaný, že jsem zase spal. Je to hrozný. Prostě, jak říkám, hele, nemám absolutně žádnou sebekontrolu. Potřebuji nějak získat, ale nevím jak. Každopádně, na co jsem se vás chtěl zeptat, jestli náhodou nemáte s něčím podobným zkušenost. Co by mohl být ten klíčový problém, proč se každý ráno cítím na hovno? Jestli to je z toho důvodu, že jsem fakt třeba potenciálně dehydratovaný, že prostě bych měl víc pít? Nebo jestli to je z toho, kdy chodím spát a kdy vstávám, nebo jestli to je z toho důvodu, že jsem přespalej, protože kolikrát fakt spím třeba i 10 hodin, nebo jestli to je tak nějak všechno dohromady, a nebo z toho důvodu, že jsem potom jako demotivovaný existovat. Nevím. No, já jdu teda makat.